Dobrý den, ahoj. Vítám vás u druhého dílu seriálu Vyrob si cajk. No a jak jsem sliboval posledně, dnešní výrobek je konečně už trošku složitější než ten první. A je jím tenhle japonský rejsek, který jsem si vyrobil z dubového dřeva. Oproti klasickému českému rejsku má dvě takové základní výhody, proč se mě aspoň s ním líp dělá. Jedna z nich je ta, že tady jsem použil čepel z ulomovacího nože, která dělá krásnou rejšku. A druhá věc je ta, že já při tom použití toho rejsku krásně o tady tu celou plochu si opřu materiál a vůbec se mě to nějak nenaklání, nevyklá. Udělám s tím krásnou drážku, funguje to, teda bych vám to ukázal tady tím způsobem. Jo, mám tam krásnou drážku. Samozřejmě ta vzdálenost té rejšky se dá nastavit a to už uvidíte v okénku z výroby. Takže se nechte inspirovat, mrkněte, jak jsem to dělal já. V případě nějakých dotazů, pište komentáře nebo mi napište zprávu. Budu odpovídat nebo budu se snažit odpovídat všem. Tak jo, všechno. Užijte si okénko z výroby. Čau.